Ahoj lidi, vítám vás u našeho prvního let's playe. Udělal jsem tady hrob, protože jak všichni víte, tak Marty už není mezi náma a bude nám strašně moc chybět. Tak jsem udělal tady pro něj hrob a byl bych rád, kdybyste do komentu nebo k tomuhle videu nedávali žádný komenty ani lajky, prostě jenom abyste to zkoukli a poslali to vašim kamarádům nebo přátelům a takový dětem, babičkám a dědům a bude nám moc chybět Marty. No, jestli jste viděli to video na tom, tak na nově, tak no, hodně, já bych to k tomu hodně řekl, ale je k tomu hodně co říct, ale já se k tomu nechci vyjadřovat, protože nikdo ještě nic toho tolik neví a jenom jeho kamarád a jeho otec. Ale nedá se svídět, no. No hold, se už nedá nic dělat. Kdyby se dal vrátit čas, tak bych ten čas vrátil a aby ten Marty tady byl, protože to je vlastně náš český nejlepší, nejznámější let's player a bude nám chybět. No, kdybyste chtěli, tak tento save jenom tam bude jenom tenhle hrob, ale tak si to můžete stáhnout, ale nevím, k čemu by vám to bylo. Ale jinak budu rád, když to zkouknete a budete se modlit, aby točil i let's playe v nebi a tak jo, čau.